vás promluvit a nejprve bych se představil. Já jsem šéf z takzvaného lisu nebo lise. Jak jsem byl označen, to neznamená, že jsem nějakým nadřízeným pana lise, předsedy braně bezpečnostního výboru federálního shromáždění, ale jsem předseda braně bezpečnostní komise Československé strany lidové. A jak čtete jistě noviny, tak jsme v poslední době za tuto činnost velmi napadáni. Nicméně však bych chtěl říct, že my tuto komisi máme, že ji budeme mít, že budeme sbírat informace, shromažďovat informace a analyzovat informace o braně bezpečnostní situaci našeho státu, protože ji považujeme za velmi vážnou. Abych navázal na některá slova pana doktora Sládka, chtěl bych jenom dodat, že tato armáda a bezpečnost v těchto rukách je totiž také nebezpečím pro ohrožení suverenity tohoto státu. Nebuďme příliš naivní. Na území bývalé NDR se v současné době stále ještě nachází 380 tisíc sovětských vojáků a s dalšími službami a rodinnými příslušníky to představuje více jak 1 milion osob, 1 milion příslušníků Sovětského svazu. Na území Polské republiky se nachází téměř 250 tisíc sovětských vojáků. Za uplynulých 15 měsíců z Československa bylo odsunuto údajně 60% příslušníků sovětských ozbrojených sil a za zbývající 4 měsíce má být odsunuto zbytek 40%. Tento stav se nám jeví jakožto nereálný a zdá se nám, že nám opět někdo lže a neříká pravdu. To je říct, věnujte ve své činnosti a ve své práci velkou pozornost v braně bezpečnostní situace v tomto státě. Pan Ruml sice mnohokrát hovořil o tom, jak složitá situace na ministerstvu vnitra, ale nám je také známo, že jeho dva nejbližší spolupracovníci jsou bývalí vysocí důstojníci STB. A to jistě není náhodou. Děkuji vám za pozornost. Lidi mi říkají, my nemůžeme vůbec nic. Na nás nikdo nedá. Nám řekli, máte svobodu, tak se braňte sami. Já jim odpovídám jednu věc. Přijdou nové parlamenty, volby máte šanci dát hlas nám, a my jsme strana taková, která pochopitelně vás nahodí přes palubu, protože budete naši voliči, když nás budete volit, tak my uděláme takové rázné kroky, že pokud zvítězíme ve volbách, jakože o tom plně jsem přesvědčen, zatočíme se všema komunistama tak, jak si to slouží, po stránce ekonomické, morální, a my jako vláda, taková, která tady bude, se vás zastaneme. Vždycky tohle se tady nedávno v minulosti určité výhrady, a to, že náš předseda, pan doktor Sládek, byl mu vyčítáno, že se hlavnímu městu chová macešsky. Já myslím, že po vysvětlení situace a po zvážení je všichni naši členové dospěli k názoru, že teda politická pozitivnost našeho předsedy nás natolik zaskočila, že jsme nebyli schopni to pochopit, že teda pokud se nedostane do masmédií, tak je nutno, aby teda tyto naše názory a hlavně prostřednictvím své osoby prezentoval po celé republice. Já mám dojem, že jako v novodobých dějinách těžko najde politik, myslím našich novodobých dějinách, který by za tak krátkou dobu procestoval tolik kilometrů a prakticky byl účasten osobně na tolika shromážděních a osobně teda se jich účastnil a osobně tam teda promluvil. Mám dojem, že to je skutečně výjimečný, to je jediný případ. Pánové, vážení přátelé, jsem pracovníkem na úseku učňovského a středního školství, čili budu především hovořit z tohoto pohledu. Do řad členů Sdružení republiku jsem vstoupil několik dní po 17. listopadu 1990, kdy jsem na výzvu pana doktora Sládka se šel podívat na návštěvu prezidenta Buše. S tím průvodem naším jsem přišel, pak jsem vystoupil trochu bokem, čili jsem se nacházel mezi těmi oponenty.
bylo to šokující, když jsem prostě viděl lidi střední generace solidně oblečené, jak jsem si později mohl prověřit z tituly právnička, taky učitel a podobně. Jak křičeli na pana doktora, ty fašista a podobně. Tak já v takovou určitou škodolibostí a filozofickou zvídavostí jsem zapřel do debatu, ať mi to vysvětlí, proč to tak je, proč si to myslí. Vol jako Henlein chce anexovat Podkarpatskou Rus a tak dále. Takže, ale musím říct, že po ostré debatě, dejme tomu 15 minutové, ti lidé většinou změkli a nějak jsme se celkem domluvili. A to jsem trochu odbočil. Všiml jsem si, jsem se podíval zpátky do toho průvodu naší strany, že jsem tam postřehl dost obličí, dost tváří svých žáků. Takže to byl právě ten poput, proč jsem navštívil sekretariát naší strany a začal jsem působit v řadách mládeže a zároveň tedy v úvozovkách infikoval své kolegy. Z důvodu časové tísně se nebudu zabývat obecnými věcmi. Zaměřím se na specifické problémy Moravy, které nastolovány a neřešeny neobolševiky ohrožují hlavní cíl republikánů, který, jak vyplývá z názvu naší strany, je vytvoření silné republiky. Těžiště činnosti naší brněnské organizace spočívá v naplňování prohlášení doktora Sládka z programového dokumentu předneseného na ustavujícím sjezdu strany v únoru roku 90. Výsledky jednání České národní rady dne 14. února ještě víc zdůraznili nekompetentnost tohoto orgánu a jeho bolševických představitelů. Naše brněnská organizace zdůrazňuje postavení Moravy a Slezska mimo Českou republiku jako rovnoprávného státotvorného subjektu v rámci spolkového uspořádání státu. Distancujeme se od všech projevů šovinismu. Naše požadavky hodláme nadále prosazovat legálními cestami, avšak razantně a nekompromisně. Mezi legální prostředky pochopitelně zahrnujeme veřejné manifestace. Odmítáme připravované sčítání lidu jako akt diskriminující moravskou národnost na rozdíl od cikánské či ruské. Je příznačné, že toto sčítání se uskutečňuje na formulářích schválených ještě před listopadovým loutkovým divadlem. Opět musím zdůraznit hlavní programový cíl zůstavujícího sjezdu, vytvoření demokratické společnosti respektující všechna základní práva občanů. Takovou společnost se vybudovat pouze na základě státoprávního uspořádání, které svým principem minimalizuje pocity, že jedna část státu má nezasloužená privilegia, nebo naopak doplácí na jinou. Toto uspořádání musí být nejekonomičtější z hlediska státní správy, historicky prověřenou formou je svazek rovnoprávných subjektů zemí. Vážení přátelé, do voleb musíme jít s dobrým programem a jeho ekonomická kapitola musí být na rozdíl od jiných kapitol v jednotlivých bodech naprosto konkrétně formulována, protože to je část, která bude voliče nejvíce zajímat. Ekonomický program musí navazovat na stav národního hospodářství, ve kterém jej zanechá občanské fórum. Navrhuji začlenit do našeho ekonomického programu princip úspornosti. Jestli jsme na mizině, pak je nutno šetřit, tuto zásadu nespochybní snad žádný ekonom. Ušetřené a získané prostředky z úsporných opatření věnovat na poskytnutí překlenovacích úvěrů pro perspektivní podniky, aby neskrachovaly, na úvěry na nákup moderních výrobních technologií a omezit tak pronikání cizího kapitálu a vykupování našich podniků cizinci. Dovoluji si předložit některé návrhy takových úsporných opatření. Za prvé, zrušit konverzi zbrojní výroby tam, kde je odbyt, to je tam, kde byla zavedena z politických důvodů. Za druhé, prověřit legálnost vzniku majetku 55 000 multimilionářů. Dále, nové federální shromáždění vytvořit společným zasedáním poslanců České a Slovenské národní rady. Tím se ušetří 300 poslanců a těmito kvalifikovanými lidmi se posílí národní hospodářství. Plat poslance snížit na plat vysoce kvalifikovaného dělníka. Výdaje poslanců na expertizy a podobně schvaluje a zálohuje paritní komise poslanců. Snížit rozpočet kanceláře prezidenta republiky z 230 milionů na čtvrtinu.
omezit rozpočet ministerstva zahraničí, drasticky snížit náklady na diplomatickou službu a zastoupení v mezinárodních organizacích. Zastavit veškeré rozvojové pomoci. Dočasně zastavit placení příspěvků mezinárodním organizacím z výjimku těch, které přinášejí příjmy nejméně ve výši příspěvků. Vymáhat zaplacení našich pohledávek všemi prostředky i u Mezinárodního soudu. Po porážce Iráku dosáhnout zaplacení naší pohledávky dodávkou ropy. Prověřit invalidní důchody, aby se vyloučily ty, které byly podvodně získány. Od roku 1920 stála československá armáda občany biliony korun a vždy byla nikoliv vlastní vinou k ničemu, což ukázaly krizové roky 38, 48 a 68. Armáda má poprvé příležitost dokázat svou potřebnost a proto zajistí neprůchodnost našich hranic před asilanty. Minimalizovat poskytování azylu na zcela výjimečné případy. Zrušit uprchlické tábory, uprchlíky vrátit, cizincům, možným azylantům poskytnout pouze průjezdní víza za předpokladu, že mají vstupní vízum do další země. Ukončit zaměstnávání cizích státních příslušníků, zejména v dělnických profesích. Kdykoliv, tady kdekoliv do řad KSČ, ukázat jim jednoznačně, že jeho charakter i čest není u něho na prvním místě. Jakékoliv takzvané ideologické argumenty nikdy neobstojí, neboť kdokoliv se, byť jenom trošku podrobněji, seznámil s touto zločinnou ideologií, v teorii či praxi, a byl či je schopen vnímat souvislosti, nemůže nikdy ani na chvíli přiznat tomuto politickému směru jakékoliv opodstatnění. Pokud by někdo přestal... Pokud by někdo přesto uznával, dokonce humánní podstatu oné ideologie, jedná se o člověka, jehož ideálem je pouze jeho vlastní prospěch a touha pomoci. Patřičně zastávali to, co jsme měli v prvním programovém prohlášení, že náš člověk, náš lid, je solí téhle země. A proti všechno dělejme a pak vyhrajeme, prosím vás. Teď bych se rád vrátil. Žádal bych paní inženýrku Martinkovou, aby se ujala slova a provedla volbu. Díky. Dámy a pánové, kolegové, trošku se mi třese hlasy kolena. Přistupujeme teda k dalšímu bodu programu, a to k volbě předsedy sdružení naší strany. Do této funkce naše volební komise na další funkční období navrhla pana doktora Miroslava Sládka.
pan inženýr Juraj Čok z Košic. A jako druhého místopředsedu navrhuje naše volební komise zvolit pana Jiřího Kohouta z Vrchlabí. A dále navrhujeme, aby do funkce vedoucího sekretariátu pana Františka Vajtra. Takže po poradě dáme hlasovat o každém místopředsedovi a o vedoucím sekretariátu zvlášť. Takže budeme hlasovat o tom, kdo je pro, aby do funkce místopředsedy byl zvolen pan inženýr Juraj Čok. Nech zvedne ruku. Žádám teďka ty, kdo jsou proti, aby zvedli ruku, jestli někdo. A žádám dále ty, kdo se zdrželi hlasování. Nikdo se zdržel, takže jeden. Takže můžu komu konstatovat, že pan inženýr Juraj Čok byl zvolen do funkce místopředsedy. Dávám hlasovat o panu Jiřím Kohutovi z Vrchlabí. Kdo je pro, aby byl zvolen místopředsedou? Kdo je z vás proti? A kdo se z vás zdržel hlasování? Máš to. Takže z výsledku hlasování vyplynulo, že pan Jiří Kohout byl zvolen do funkce druhého místopředsedy. A dále nechávám hlasovat, kdo je pro, aby funkci vedoucího sekretariátu vykonával pan František Vajtr. Kdo je pro, nech zvedne ruku. Žádám ty, kdo jsou proti. Není zřejmě nikdo, tak toho, kdo se zdržel hlasování. Prosím. Takže z výsledku hlasování vyplynulo, že do funkce vedoucího sekretariátu byl zvolen pan František Vajtr. To je za volební komisi vše. Děkuji vám za pozornost. Nyní mi dovolte, abych se ujal slova opět já a navrhl ve shodě se stanovami, nebo jmenoval tedy ve shodě se stanovami, za tajemníka Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa, člověka, který je se mnou vlastně od počátku a který se velmi osvědčil, a to je Jan Vik. Já jsem si připravil dost dlouhý závěrečný projev, ale nerad bych jaksi už jednak vás tím unavoval, jednak zdržoval jednání. Byť tedy samozřejmě připravil jsem se na tuto alternativu taky, že budu zvolen. My samozřejmě musím přiznat to, že jsme demokratickou stranou a že u nás rozhodují demokraticky zvolení delegáti o vedení politické strany. Rozhodně nejsme jako jiné politické strany, kde se o vedení této strany nebo hnutí rozhoduje úplně jiným způsobem. Šlo mi o to, abych zdůraznil několik věcí. Tak za prvé, dosáhli jsme za ten uplynulý rok skutečně nevídaného pokroku, co se týká početní síly,
a co se týká pozice republikánů na vnitropolitické scéně. Před rokem si nikdo ještě ani netroufal pomyslet na to, že by se republikáni stali takto významnou politickou silou. Mnohdy to dokonce znělo jako utopie. Přesto se tedy tento náš vysoký cíl podařilo realizovat. Proto se také přimlouvám, abychom stále tyto vysoké cíle měli, abychom si dokázali vždycky před sebe dát takový cíl, který by nás motivoval, který by nás vedl a který by nám umožnil dosáhnout maxima. Čím větší totiž budeme mít cíle, čím vyšší cíle, tím více dosáhneme. Čím víc si položíme náš cíl, tím větší budou naše výsledky. Je zapotřebí, abychom si této potřeby cíle byli neustále vědomi a dávali si před sebe jenom takové cíle, které nás mohou pozvednout a jenom takové cíle, které si neodváží nikdo jiný před sebe dát. Dokonce bychom si měli před sebe dávat takové cíle, na které se ostatní neodpováží ani pomyslet. Protože jedině takový cíl, tak velký cíl, je hodný republikánů a jedině takový cíl nás může dovést tam, kam tedy směřujeme. To znamená, aby se z republikánské strany stal podstatný podílník na politické moci v Československu, aby se z republikánské strany stala taková politická strana, která bude diktovat, která bude podstatným způsobem spoluovlivňovat, spoluvytvářet politiku v Československu. To je tedy první věc. Musíme mít vždycky před sebou co největší cíl. Tak jako před rokem jsme měli před sebou cíl, že vybudujeme politickou stranu, tento cíl se nám splnit podařil. Nyní je zapotřebí, abychom si dali další dostatečně velký a motivující cíl, a tím je dosažení 10-15% v příštích mimořádných parlamentních volbách. Jaké jsou překážky na této naší cestě? Tady se už o tom části hovořilo. Střední generace váhá, střední generace neví, zda se zapojit nebo nezapojit. Je to, prosím vás, otázka právě především toho života v minulých desetiletí, toho, čím jsme všichni prošli a toho, co nás všechny více nebo méně poznamenalo. Je to otázka na jedné straně velmi snadného života v diktatuře a na druhé straně velmi obtížného života v demokracii. Byť to zní protismyslně, když se nad tím zamyslíme, je to otázka více než jasná. On totiž život v diktatuře byl velmi jednoduchý, byl svým způsobem velmi pohodlný, byl svým způsobem do jisté míry bezpečný. Protože my jsme nenesli břímě rozhodnutí, nemuseli jsme se rozhodovat a když se ti, kteří se příliš neozývali, tak ani příliš neriskovali. Bylo stanoveno, kam až smíme, kam nás pustí, co smíme, co nesmíme, co z nás bude nebo nebude. Víceméně v takových 25-30 letech jsme si už mohli spočítat, s čím půjdeme do penze, jakou funkci budeme zastávat, kolik penze asi tak dostaneme a podobně. Čili svým způsobem byl život v diktatuře velmi lehký. Tak jako to konec konců v Angelice říkal Bačári Bej, to, co vám Evropanům stěžuje život, je možnost volby. A to my jsme právě v uplynulé době, v době diktatury, v době Orientu, tady tu možnost neměli. Neměli jsme možnost volby, a tím pádem ale jsme měli do určité míry i velmi snadný život. Což je také důvod, proč mnozí lidé do dneška se bojí se nějakým způsobem angažovat nebo zapojit. Naopak, demokracie
je takový způsob života, který klade na každého jedince obrovské nároky. Demokracie je způsob života, který se nám může, alespoň z počátku, nebo pro ty z nás, kteří si nestačí tak rychle přizpůsobit, může znamenat obrovské břemeno a obrovskou zátěž. Ono se musíme totiž sami rozhodnout, co budeme nebo nebudeme dělat. Musíme se sami rozhodnout, zda se budeme nebo nebudeme angažovat a kde. A poneseme také plnou zodpovědnost za naše rozhodnutí. Nikdo se nás potom nebude ptát, nikdo nás nebude hájit, když si špatně vybereme. Nikdo se nás nebude zastávat a nikdo nebude říkat, ano, chudáčku, ty jsi se rozhodl špatně. My se musíme rozhodnout sami a my také poneseme plnou zodpovědnost za správnost nebo naopak tedy vadu nebo chyby svých vlastních rozhodnutí. To je právě to, co stěžuje život za demokracie. A to je to, co nám dělá jaksi život komplikovanějším a to, co mnohé odrazuje z našich občanů, odrazuje od toho, aby se angažovali, aby vstoupili do nějaké politické strany a aby bojovali. Stále takovéto přežívání minulosti, taková ta vštrosí politika, protože když dneska třeba nebudu příliš vyčnívat, když dneska nebudu příliš se ozývat, tak oni si mě možná, ty soudobí dnešní páni, nevšimnou, nechají mě nějakou dobu žít, nevyhodí mě z práce a podobně. Ale musíme si uvědomit, že tady ta vštrosí politika k ničemu nevede. Že když teď budu mlčet, když teď se neozvu, když teď budu takzvaně hodný, nemám nikde záruku, že teď mě třeba nevyhodí, teď třeba půjde jiná várka. Ale při příštím, v příštím kole, třeba 1. března, nebo 1. dubna, nebo 1. května, už půjdou i ti, kteří předtím mlčeli, kteří strkali hlavu do písku a kteří, jaksi pod pláštíkem takové té netečnosti nebo trochu strachu, který samozřejmě nikomu nevyčítáme, ani nemůžeme vyčítat, se kryli, byli v zákrytu a neangažovali se. Neodvážili se kritizovat, neodvážili se postavit nové moci. Dříve nebo později to na každého z nás čeká. Musíme si tudíž uvědomit, že teď se rozhoduje i o nás. To, co uděláme nyní, tak za to poneseme důsledky i do budoucna. Když se teď nezastaneme svých kolegů, když se teď nezastaneme lidí, kteří teď jsou potřební, tak se příště do té jejich pozice můžeme dostat my. A už nikdo si na nás nespomene, nikdo nebude na nás brát zřetel. Takže musíme si uvědomit mezi tím, co bylo pohodlného v minulosti a co je těžkého nyní za tedy jaké také svobody. Proto bych chtěl tady v tom závěrečném slovu navrhnout, aby se republikáni soustředili především na to, aby hájili zájmy lidí práce. Ono to zní trochu malinko zkresleně z minulosti. Ale můžeme si přece tady mezi sebou říct, jaké máme dneska spoluobčany. Kdo tvoří naše spoluobčany? Zaměstnanci a začínající podnikatelé. Čili lidé práce, lidé, kteří tvoří veškeré hodnoty v této zemi a kteří naopak od nás nyní potřebují to, abychom se jich zastavili. Abychom my, kteří si dovolíme nejvíc říct nahlas, první něco říct nahlas, kteří si dovolíme trvat na své tváři v tvář nové totalitě, tak abychom se zastali právě lidí práce. Očištěno, přitom toto slovo beru očištěno od toho nánosu minulosti. Vyloženě těch lidí, kteří to jsou tvůrci hodnot a kteří mohou jedině přivést tuto republiku k rozkvětu. A mezi ně patří zaměstnanci, drobní živnostníci, začínající podnikatelé, rolníci. Všechno, všichni ti, kteří tvoří hodnoty, kteří nějakým způsobem se podílejí na ekonomické prosperity Československa. Je samozřejmé, opět se dostáváme k ekonomice, že ekonomická prosperita je základem sociálního souladu. Že ekonomická prosperita je vůbec základem toho,
aby nějakým způsobem tady ta republika fungovala, aby přežila ty problémy, ve kterých se nyní nacházíme. Zároveň s tím bych chtěl potrhnout jednu věc, nebo zdůraznit jednu věc. Za celou tu dobu jsme zapomněli, co to je národ, co to je národní hrdost, co to je síla národa. Už jsem tady hovořil o tom, že mnozí z našich spoluobčanů se styděli, nebo možná se ještě dneska stydí, říct, já jsem Čech, já jsem Moravák, já jsem Slovák. Bojí se přiznat ke svému národu, ke svému státu. Neviděli jsme zatím nikde to, jako to je běžné v Americe, že by děti ve škole přísahali před státní vlajkou. Proč bychom nebyli hrdí na svůj vlastní symbol? Ale to není otázka jenom hrdosti, pěstované hrdosti a tak dále. To je věc na dlouhou dobu. Je tady totiž ještě další otázka. Dochází k základnímu ohrožení vůbec existence našich národů jako takových. Neustále se snižuje natalita, snižuje se porodnost a možná, kdybychom tady byli v širším plénu a byli tady také jiní lidé než tedy republikáni, že bych byl obviněn z toho, že prosazují nějaké fašistické nebo jiné myšlenky. Ale to je věc, na kterou se neustále zapomíná a kterou přitom musíme zdůraznit. To je natalita tohoto národa, nebo těchto národů. To znamená budování, perspektivně budování síly našich národů. Jestliže se smíříme s tím stavem, který dneska je, jestliže se smíříme s tím, že neustále klesá porodnost, jestliže se smíříme s tím, že naopak stoupá porodnost těch nekvalitních částí populace, tak za chvíli zjistíme, že nás je skutečně málo, že my, střední generace, která už postupně začne pracovat na důchod, najednou nemáme tady mladší generace, které by postupně tu prosperitu převzali a které by vlastně zabezpečili naše budoucí tedy sociální jistoty nebo sociální jistoty těch lidí, kteří jsou dneska ve středním a té nejstarší generace. Tady na toto se zapomíná, já to zdůrazňuji proto, aby se jednoznačně ukázalo, kdo myslí dopředu, kdo je skutečným politikem, tedy perspektivně myslícím, kdo jsou tedy republikáni, kteří se dokážou postarat a dokážou jednoznačně formulovat problémy, které pro vedení tohoto státu, tak jak v současné době je obsazeno, pokud vůbec existují, tak možná nebo do budoucna budou existovat za 5 nebo za 10 let, kdyby mohlo být pozdě. Tady to je otázka posílení našich národů, tak, aby tyto národy byly i do budoucna ekonomicky silné a zároveň, aby se dokázali ubránit přílivu uprchlíků, kterým bude tato země dříve nebo později vystavena. My se dostaneme pod obrovský tlak uprchlíků z východu, kteří, jak to uvádí na mítinci, v nejlepším případě půjdou přes naši republiku jenom jedno. A to v případě, že je absorbuje Západ. V případě, že se i Západ bude bránit přílivu uprchlíků, tak tito uprchlíci buď půjdou po druhé přes nás, anebo tady mezi námi zůstanou. A naše síla není taková, abychom se takovémuto přílivu dokázali vůbec do budoucna ubránit. Pěstovat tedy národní hrdost, ale zároveň posilovat naše národy jako takové. Nejenom tedy slovně, ale i fyzicky, protože my potřebujeme mladou generaci, potřebujeme sílu i v natalitě a porodnosti. Jednoznačně formulovaný požadavek. Nelze od něho už vůbec ustoupit. To je tedy jenom tak stručně k ekonomice a k národu. Co se týká politického spektra. Za uplynulý rok jsme byli svědky neustálých řečí o tom, že politické strany jsou přežitkem a tak dále a tak dále. Přitom jedině tím způsobem, jak my budujeme politickou stranu,
Jedině tím způsobem, jak my republikáni se snažíme přispět k dobudování politického spektra v Československu, jedině tímto způsobem lze vůbec demokracii, prosperitu a budoucí osud naší země zabezpečit. Rozhodně ne tím způsobem, který se předvádí všude kolem nás a se kterým republikáni nemají nic společného. My bychom přeci mohli sloužit jako příklad toho, jakým způsobem se buduje demokraticky politická strana, kde nejvyšším orgánem je sjezd a kde sjezd určuje programový dokument, vedení a všechno, a kterému jsou další orgány, výkonné orgány, zodpovědné, kterému musí skládat účty ze své činnosti. Ono to totiž není otázka jenom politického spektra jako takového. Ona to je totiž otázka celé republiky a všeho lidu Československé republiky. Musíme si uvědomit, že tady se už několik desítek let prohlašuje, že zdroje veškeré moci, pánem v této zemi, jsou občané této země. Oni se tomu původně říkalo lid, že teď to jsou třeba občané, ale je to to stejné, my si myslíme, že jsme podstatná tedy součást tady té moci. Ale skutečně je moc Československé republice v rukou lidu, vyplývá moc Československé republiky, v Československé republice právě z vůle lidí nebo občanů. Zatím jsme svědky toho, že tento požadavek je teoretický požadavek, který mají pouze republikáni, nebo jedni z mála jsou republikáni, aby se nedotkl ostatních politických stran, ale že tento požadavek realizován vůbec není. Protože se sice vypíší jakés také svolby, podle jejich výsledku se tedy nikdo neřídí, a nakonec se dojde k tomu, že moc Československé republice není v rukou občanů a jejich volených zástupců, ale jakési skupinky zbohatlíků, kteří sem byli dosazeni z vůle úplně prostě cizích tedy zájmů. Cizích zájmů proti zájmům našeho lidu. Proto teda a z množství dalších důvodů, protože nám leží na srdci osu demokracie, proto požadujeme mimořádné parlamentní volby, proto uděláme všechno pro to, aby byly realizovány, a proto neustále propagujeme činnost republikánské strany. Nejde nám přeci o to, že by nám bylo líto toho, že zrovna teď nemáme to dobré poslanecké křeslo, nebo že by nám bylo líto nějakých platů nebo dalších výhod. Ale leží nám skutečně na srdci osu demokracie, Československé republiky, prosperity, ekonomiky a všeho toho. Leží nám na srdci budoucnost Československé republiky a budoucnost našich národů. Proto tady to všechno děláme, proto tak tvrdě jdeme za naším cílem a za naším programem. Ono totiž se může dneska zdát, že ten náš program má plno různých politických stran. Ale musíme si položit otázku, myslí to tyto různé skupinky nebo politické strany skutečně vážně, a nebo jim jde jenom o politikaření, o získání nějakých výhod. Je některá z těchto jiných politických stran než strana právě republikánská ochotna obětovat všechno pro blaho národa? Jsou ochotní vedení nebo vedoucí představitelé různých politických stran řídit se Rašínovým heslem služba národu se neplatí, anebo, já bych ho tedy doplnil takovým republikánským dodatkem, pokud ano, tak jedinou cenou za to je vlastní život. Programy jsou podobné, ale rozdíl je v tom, zda někdo je ochoten položit, by to zní třeba nadnesení, vlastní život za splnění toho programu, že zda je ochoten
nést na trh vlastní kůži, anebo zda to jsou jenom taková líbivá hesla, která mají využít nespokojenosti občanů, nespokojenosti voličů, právě k tomu, aby se ta která politická strana dostala na politické výsluní. My jsme zatím jediní, kteří dokázali odmítnout jakékoliv formy korupce, odmítnout jakékoliv snahy tedy vytvořit z nás součástku Národní fronty. Jediní, kdo jsou ochotní tvrdě proti současné vládnoucí moci, jediný vlastně hlas, ke kterému doufáme ovšem, že se připojí postupně další a další, že ten náš hlas nezůstane hlasem volajícího na poušti. Tím bych tedy skončil, tím, že chci zdůraznit, to jediné, co nám leží na srdci, to jediné, proč vlastně tady to všechno děláme, proč tomu obětujeme svůj volný čas, své rodiny a všechno, je to, aby se z Československé republiky stala jednou prosperující ekonomicky i politicky silná země, která bude zásadním způsobem ovlivňovat vývoj nejen v Evropě, ale na celém světě. Děkuji vám do budoucna tedy i za důvěru, kterou jste mi projevili volbou. Děkuji i za další členy vedení Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa za projevenou důvěru. A myslím, že bychom mohli ukončit naše shromáždění nebo první řádný sjezd Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa, a to důstojně tím, že zaspíváme československou státní hymnu. Drahý pane předsedo, dámy a pánové, milí hosté, ukončíme náš sjezd písněmi, které máme nejraději. Kde domov můj, kde domov můj, voda učí, poručí nám, mory šumí, se jara věd,
Dámy a pánové, dobrý večer, dovolte mi, abych vás přivítal na tiskové besedě předsednictva Sdružení pro republiku republikánského trhu Československa, která se koná bezprostředně po skončení prvního řádného sjezdu. Dovolte mi, abych představil nově zvolené orgány Sdružení pro republiku republikánského trhu Československa, předsedu doktora Miroslava Sládka, místopředsedu Jiřího Kohouta z Vrchlaví, místopředsedu Jiřího Čopa z Košic a vedoucího sekretariátu pana Františka Vajtra. Mé jméno je Andrej Kamrcen, jmenován tajemníkem Sdružení pro republiku republikánského trhu Československa. Nyní bych požádal předsedu strany doktora Miroslava Sládka o úvodní slovo. Ještě zopakuji. Inženýr Juraj Čop, Košice, místopředseda. Tam to je Jiří, to je podobný jsou ty jména, že jo, Juraj zrovna se Jiří. Jo, je to tak, jako by se vyložili tady oba státní nezvíme. Tak. Vedoucí sekretariátu. Vedoucí sekretariátu. A tady mi se dále musí Jadlik. To vím. To jo, to už je celkem hexování. Takže já, abych začal to úvodní vystoupení s tím, že dopředu upozorňuji, že to nebude nic dlouhého, aby mě nikdo neobviňoval zase z toho, že mě něco svádí k dlouhým hodinovým nebo hodinu a půl expoze a podobně. Velmi, velmi stručně. Je to, nazýváme tady ten náš sjezd první řádný, jinak to je samozřejmě v tom pořadí už to je druhý, že? Protože loni jsme měli 24. února ustavující, tady to je první řádný, tedy jinak v pořadí druhý. Sjeli se 250 delegátů z celého území Československa, protože republikáni jsou vlastně dneska jedinou politickou stranou, která drží pohromadě od Aše po Košice. Což bych byl rád, kdybyste zdůraznili, na rozdíl od jiných tzv. Bratrských organizací OF a VP, které zdůraznili, že sice jsou pro jednotu, no ale drží se každá na svém. Tak tady jsme skutečně jednotná strana po celém území Československé republiky. Přijali jsme první programový dodatek, protože náš program sestavujícího sjezdu 24. února 1990 byl natolik dobrý, natolik prozíravý a perspektivní, že my nemáme do dneška důvod, abychom na něm něco měnili. Čili dále jsme jenom ty body programu, našeho programu 24. února 90 dále rozvinuli. Proto jsme tedy přijali název první programový dodatek. Byly schváleny upravené stanovy na základě těch zkušeností, které máme. Musím tady zdůraznit, že republikáni jsou opět jednou z mála politických stran, které jsou skutečně demokratické. Protože u nás je největším orgánem sjezd, nejvyšším orgánem sjezd tedy, a ten rozhoduje o programu, stanovách, vedení a podobně. Rozhodně bych tady zdůraznil ten rozdíl od jiných stran nebo hnutí,
které se sice prohlašují za záruku nebo za strážce demokracie, a přitom nemají tedy s demokracií vůbec nic společného, protože tam se sejde sněm, načiž mu to je skupinka lidí někde na debatě na Vikárce nebo v Lánech úplně všechno změní. Ale to prosím vás jenom jako pro ilustraci. Nám jde jenom o to, abyste zdůraznili, že to je strana, která je jednotná po celém území Československé republiky, že to je strana, která má tak kvalitně zpracovaný politický a ekonomický program, že do dneška nemusíme z něho vstupovat. Naopak vedení tohoto státu, pokud by náhodou mělo tedy ten svůj vzácný čas si vyšetřilo a seznámilo se s tímto programem, tak by se mohlo poučit třeba o logické návaznosti jednotlivých ekonomických kroků a tak dále. To, že se nás sešlo 250, to je dáno, nechci to vztahovat přímo tedy k počtu členů republikánské strany, to je dáno spíš našimi finančními nebo prostorovými možnostmi, protože jinak by se republikáni už měli scházet buď na Strahovském stadionu nebo někde podobně. Scházeli tedy, by to bylo možno finančními podmínkami, tedy v dostatně větších prostorech. S tím, že plánujeme na léto tedy nějaký takový mezisněm nebo mezisněm republikánů, aby ti, kteří se mohli zúčastnit tady toho našeho setkání, aby se také mohli nějak podílet na té vrcholné činnosti republikánů. Sám bych byl radši v dnešní situaci, kdyby naši protivníci věřili tomu, že republikánů je v současné době asi takových 1200, protože je to pořád lepší, když nás náš protivník tedy podceňuje, že, než naopak. Ono totiž tady je problém ten, že v současné době představuje republikánská strana nebo republikáni jako takový vlastně jednu z mála opozičních stran, která jde nekompromisně tedy za svým cílem a není ochotná ke spolupráci se současnou vládnoucí mocí. Musíme si uvědomit, že tady je množství politických stran Československo, všem většina z těchto stran je náchylná ke spolupráci a jejich vedení poté, co dostali různé náměstkovské a posty, tak je samozřejmě náchylno potom spolupracovat, náchylno tedy k vytváření novodobé národní fronty, nebo neonárodní fronty. Což je nutné si to tady říct celá na rovinu. Republikáni jsou tedy jednou z mála skutečně opozičních stran, kteří jdou tedy tvrdě za svým, a je to strana, která současné vládnoucí moci vadí. Žádná jiná strana, to už můžeme usuzovat z těch útoků vůči nám, žádná jiná strana nebyla vystavena tolika útokům, pomluvám, špinění jako právě republikáni. Žádný jiný předseda politické strany nebyl tolik špiněn, by teda to vařili z vody, to si musíme přiznat. Ale nikdo jiný, žádný jiný představitel politické strany nebyl tak špiněn, jako právě republikán. Z čehož tedy můžeme samozřejmě usuzovat, že něco asi na tom bude. Uvědomte si, že zítra může lehko dojít, zítra je 20. února, republikáni si vždycky schází předvečer tedy tady toho bývalého svátku. Zítra může dojít k takovému paradoxu, že budou na různých místech republiky, včetně Staroměstského náměstí a Václavského náměstí, vystupovat na tribunu lidé, kteří tam budou nadávat na 40 let komunistický diktaturismu na 25.48 a přitom plno z nich by mohlo být bývalými komunisty, tak jak to obsazování vedení různých politických stran v minulosti probíhalo, že se to chopili buď nějací těstebáci, nějací komunisty a tak dále. Podle nás to je minulost, my už se k tomu nevracíme. Ovšem, může dojít 25. února 90. k takovému paradoxu, že na těch balkonech budou vykládat slova odsuzující 25. února 48. lidé, kteří se třeba aktivně na jeho budování, nebo na tom tedy budování komunistické diktatury podíleli. Tak to vypadá vedení různých politických stran. Potom se nedivme také spolupráci nebo náchylnosti ke spolupráci se současným vedením Československé republiky. Abych tedy už neprodlužoval to mé úvodní vystoupení, my jsme toho názoru jako republikáni, o co vlastně to celý sjezd, že současné vedení Československé republiky prokázalo za uplynulý rok, že nemá na to, aby tuto zemi vedlo ani po stránce politické, ani ekonomické, že jsou to lidé, kteří na ta místa rozhodně nepatří, a že je zapotřebí udělat vše pro to, aby byli tady z těchto míst odstranění. Samozřejmě vyhlašujeme demokratickou parlamentní cestou,
čili nové mimořádné parlamentní volby, které podle nás by se měly uskutečnit do konce tohoto prvního pololetí, s tím, že by měly přispět k tomu, aby se ta současná várka těch lidí, kteří jsou u moci, odstranila od zvedení státu, protože vesměs jsou to skutečně bývalí komunisté, byť se k tomu tedy nehlásí. A tady nejde, především bych byl rád, abyste zdůraznili jednu věc, nám nejde o to posuzovat lidi podle minulosti politické. Ale jde nám o to, že oni za ten uplynulý rok prokázali, že jsou plně v zátěži, tedy nebo ve vleku té své předchozí průpravy, čili že jsou věrní tomu centrálnímu řízení ekonomiky, diktátorským metodám a podobně. Nejsou tudíž schopni vyvést tuto zemi z krize a přivést na cestu tedy pluralitní demokracie a tržní ekonomiky. Proto požadujeme podle jejich výsledku, ne podle jejich komunistické nebo jakékoliv tedy minulosti, ale podle jejich výsledku požadujeme jejich odstranění z vedení státu. Neděláme tam, prosím vás, rozdíly. Nejsme z těch, kteří by přebírali, rozlišovali a podobně. Prostě jsme z to tak, jak to je. A znovu nové parlamentní volby, které by ukázaly tedy skutečné rozložení sil a které by umožnily především vyčistit, rafinovat politický život, politickou scénu Československa. To je tedy jeden z našich stěžejních požadavků, pro něj tedy děláme všechno pro to, aby se uskutečnil. A jsme toho názoru, byť nám dneska lidé z vedení Československé republiky, ze současného vedení Československé republiky, nás ubezpečí o tom, že nevidí důvod, proč by měly být mimořádné parlamentní volby. My jsme toho názoru, že ten, kdo je u moci, ten, kdo drží všechny výhody ve svých rukou, no tak ten samozřejmě nikdy žádný důvod ke změně nevidí. Ten důvod vidí nejlépe ti, kteří jsou současnými tím, co se děje v Československé republice, nejvíce postiženi. Což my se tedy řadíme mezi občany. Řadové tedy občany, nebo ty obyč. Nevyvyšujeme se nijak, my rozhodně nejsme z těch, kteří ještě přednedávnem prohlašovali, že budou hájit zájmy občanů a takové ty řeči. Dneska už se bez 10 autochránky bojí pomalu světné rudovkou na malou stranu. Jo, my k tomu rozhodně tedy nepatříme. Takže ti, co vládnou, samozřejmě nikdy, nebo se nám snad ještě v dějinách nestalo, že by viděli nutnost nějakých změn. Tu nutnost změn musí vidět ti, kteří na to, samozřejmě na to nekvalifikované vedení Československé republiky, to plácí. Takže to stačilo, co se týká úvodního slova. Já bych poděkoval panu předsedovi za úvodní slovo a nyní bych prosil vaše otázky. Nebude pravo. Pane ministře, vy jste říkal, že byste mohli zasedat na Strahovském stadionu. Já bych, bohužel neznám všechny kapacity tohoto stadionu, takže z toho nemohu odvodit, že vlastně ta čísla, kolik je členů vaší strany, takže kdybyste byl tak laskavý, mohl to upřesnit. A pak bych se vás zeptal v té souvislosti, kdy jste, vy navrhujete nové parlamentní volby ještě v polovině tohoto roku. Jak podle vašich vaše. Co se týká počtu členů, zdržel bych se tedy toho, že neuvádíme počet členů, nehledě k tomu, že proti nám stojí třeba takové z části hnutí, z části strana, které vlastně mají v současné době nulový počet členů, takže si myslíme, že ta naše členská základna tak jako tak mnoho tisíckrát převyšuje ty naše politické protivníky. Já bych tady tu otázku členství vynechal. Radši bych skutečně byl pro to, abychom se vrátili formálně, tedy alespoň těch 12 000, aby to uspokojilo naše protivníky, nebo uklákovalo naše protivníky, myslím si, že by to byl ideální počet. Co se týká výsledku příštích parlamentních voleb, jednoznačně bych rád zdůraznil, že jsme demokratickou stranou, že nám nejde o uchopení veškeré moci, že nám skutečně v souladu s těmi našimi slovy jde jenom o to, abychom mohli aktivně ovlivňovat dění v Československu. A k tomu nám bude plně postačovat 10-15%, které v příštích parlamentních volbách předpokládáme. Já bych jenom poznal k tomu kapacita Rošického stadionu, je 25 000.
Pravoucí, který má ovšem... No, ten má vysvětlíc, ale když jsme mysleli Rošická. No, tam budou předvolební mítinky republikánů úplně obsazené. Pane kolik, neříkáte, že se do obecnická strana, tak mám dopis. Dne... Černé jméno, dobrý den. Dne 24.2.1 se jmenovaní zástupci místních organizací těmito organizacemi řádně delegovaní asi se dostavili do obecního domu, kde se koná první sjezd SPR-RSČ. Ke svému značnému údivu zjistili, že na sjezd mají přístup toliko osoby pozvané HDR Sládky. Toto jednání naprosto jednoznačně popírá demokratický charakter strany a dále naprosto zřejmé, že tímto způsobem chce doktor Sládek utužit vůdcovský princip stranického vedení a vyloučit možnost kritiky nezdravých jevů v SPR RSČ. Z uvedených důvodů jmenování vylučují jakoukoliv další spolupráci s doktorem Sládkem a jsou podepsáni Vladimír Pičman, člen předsednictva, řádně zvolený ústavitým sjezdem, inženýr Pavel Blaš Balžanka, Kurza, Petr Kurza, Alois Doubek a tak dále. Můžete, ne, já vám to vrátím, můžete se podívat. Jistě, já vám to vrátím, ježiš, já nemám to. By na to. Prosím vás, co se týká tady těchto záležitostí. My, prosím vás, takto. My demokratickou stranou jsme. Pokud ovšem vy chcete, odkud jste? Z televize. Pokud chcete v televizi ten jediný záběr z prvního řádného sjezdu SPRR se věnovat právě této otázce, tak si děláte zbytečnou, jak si to náma. My skutečně demokratickou stranou jsme, proto skutečně byli na sjezd pozváni delegáti řádně zvolení na schůzích místních organizací. Protože my nemáme žádné ty mezičlánky další. Ti tam byli, ovšem, uvědomte si, že my nemůžeme samozřejmě v žádném případě trpět to, co se děje nyní v Občanském fóru. Jestliže jsou řádně místními organizacemi zvoleni delegáti, tak ty přístup na sjezd mají. Jestliže se to nějaké skupině se nelíbí, tak s nimi nemáme nic společného. Uvědomte si, u nás není možné to, aby se sešel sjezd, řádně odsouhlasil program, stanovy a zvolil si vedení, načež nějaká skupinka lidí, které se to nelíbí a která s námi nemá nic společného, prosím vás, nebyli. Uvědomte si, to je něco podobného jako sněm Občanského fóra. Tam proběhlo všechno podle jakých taky demokratických regulí. Načež se to skupince lidí nelíbilo, ta se odebrala na vikárku, na vikárce se poradili, odebrali se do Lán, tam se poradili znova. A všechny závěry toho sjezdu byly, nebo sněmu byly smeteny a všechno bylo předěláno znova. Takže v žádném případě u nás to tímto způsobem nepůjde. A pokud si někdo myslí, že prostě vykřikne a že najde zastání někde třeba u pana prezidenta nebo někde jinde, nebo u vládnoucí politické strany, a ti mají pravomoc na to, aby změnili závěry sjezdu, no tak to v žádném případě. Uvědomte si, tímto způsobem by mohlo vyskočit další 5 milionů voličů nebo občanů Československé republiky a začít vyhlašovat, co jsou nebo nejsou, co jsou nebo nejsou, a podle toho tedy postupovat. My tady s těmito jmény, uvědomte si, to může napsat kdokoliv. Čili pokud se vám to uvědomuje... Já jsem kontroloval jejich občanské průkazy, to je všechno pravda. No dobře, ano, ano, ano. Uvědomte si, ano, ale já nemám tak předseda krajské organizace, to není pravda, to není tak někdo. Pane redaktore, prosím vás, mohl byste nechat pana doktora Sládka mluvit? Uvědomte si, že občanské průkazy tady má v Československu v současné době asi kolik? 10 milionů lidí, 12 milionů lidí. Tady přeci o tohle to vůbec nejde. Oni nebyli řádně zvoleni, čili nemají na žádném sjezdu Sdružení pro republiku republikánské strany Československa nic pohledávat. Uvědomte si, že našimi třeba bývalými členy je doktor Šárka, který se vzdal, to je totiž, víte, co mě na tomhle to mrzí? Bylo by nejlepší, kdybyste skutečně do ty televize z tohohle toho naši tiskovky nic nedávali. Vzpomínáte si na 17. listopad 90? Tam televize poskytla prostor doktoru Šárkovi, který se veškeré činnosti ve straně vzdal půl roku před 17. listopadem 90 a přesto tam televize prezentovala jako názory, jako stanovisko předsednictva SPRSČ. No tak tímto způsobem přeci může vystupovat každý. Ale nemáme skutečně s těmato lidma nic společného. A jestliže se jim nelíbí program a tak dále, tak jak by řádně všechno odsouhlaseno na prvním řádném sjezdu, tak se mohou dát do jakékoliv jiné strany, nebo si dokonce mohou založit svoji vlastní stranu.
Tady tu tiskovku jsme svolávali proto, ne abychom vysvětlovali neustále útoky proti SPRSČ, ale abychom vás seznámili s naším ekonomickým, politickým a tak dále, s tím, co chceme, že chceme dosáhnout mimořádných parlamentních voleb. Od toho to je určeno. A nebudeme se dohadovat, kdy XY, další XY a další XY budou vyskakovat a vykládat nám o tom, jak se to má nebo nemá dělat. Tady byl sjezd 250 delegátů, odsouhlasili program, odsouhlasili stanovy a zvolili vedení. Ubezpečí vás, že kdyby se televize v čele se soudrem Kanturkem postavila na hlavu, tak podle toho programu, podle těch stanov a s tím vedením pojedeme další podle stanov určenou hůtu. Nic jiného nepřipadá v úvahu. Jestliže jste v žoldu soudra Kanturka, přišel jste sem kvůli tomu, abyste nás opět zase nějakým způsobem očerňoval nebo napadal, děkujeme vám za tu tady to úsilí, ale je to úplně zbytečné. Já nejsem ničí žoldu soudru Kanturek, můj soudru tady je to Špítel Kanturek, ale já jsem dostal dopis od čtyřech vašich řádně volených delegátů, kteří se stěžovali a se ptám, proč se nečekl se nás jest. Já se domnívám, pane rektore, že tato otázka byla panem předsedou státem dostatečně zodpovězena, tudíž bych dal prostor i ostatním kandidátům, aby se tedy dostali na to, co je zajímá. Děkuji, prosím. Pane doktore, nedaleko jak si konečně v areálu Vltavy vznikla nová politická strana pravicového typu. Budete nějak spolupracovat spolu? Koho myslíte teď? Tu stranu z občanského fóra. Jo, stranu. Ano, prosím vás, co se týká spolupráce, jistě jsme ochotni spolupracovat s ostatními politickými stranami, zvláště strana Lidová, Národně sociální, Zelená a tak dále. Ale co se týká tady těch jaksi pohrobků občanského fóra, tam jednoznačně spolupracovat nemůžeme, protože si uvědomte, že to jsou lidé, kteří vytvořili to, co v této konkrétní chvíli cítí, že lidé chtějí. Tam to není to, my jsme přeci prohlašovali, že jsme politická strana, že jsme pravice, ještě v době, kdy se prohlašovalo v celém Československu, že politické strany jsou přežitkem a že pravice je nebezpečím demokracie. My jsme to vyhlašovali i v té době, kdy to nebylo populární. Těžko můžeme tedy spolupracovat se stranou, kterou najednou dělají lidé, kteří ještě přednedávnem nás pomlouvali, přednedávnem haněli pravici, haněli politické strany, haněli systém politických stran a tak dále, vyhlašovali hnutí nade vše. Takže s těmito lidmi těžko můžeme spolupracovat, protože u nich to není, u nich to přeci není výraz jejich programů, jejich přesvědčení. U nich to je vyloženě výraz toho, že se snaží svést s tou vlnou nespokojenosti nebo spokojenosti s tím, co lidé chtějí. Oni příště, až budou cítit, že je populární třeba střed, příště, až budou cítit, že lidé jsou třeba naštvaní zase na něco jiného nebo nespokojení s něčím jiným, tak se prohlásí zase zpátky třeba zahnutí, zase zahnutí centristicky nebo něco takového. U nich se jedná skutečně ne o politiku, ale o obyčejné politikaření a ve vození se s vlnou konkrétního tedy nál obyvatelstva. Takže ne. Prosím vás, pěkně, velmi sympaticky, že se snažíte o takovéto přátelské soužití a co nejužší soužití Čechů a Slováků. Přijal váš svět nějaký konkrétní opatření, nebo jak budete řešit tady tu otázku proti těm separatistickým snahám, které se objevují na Slovensku? Tak jednak my z těch našich, tak jak třeba i já sám osobně objíždím republiku, z těch našich místních organizací a podobně, si nemyslíme, že by referendum na Slovensku dopadlo ve prospěch samostatného slovenského státu. To si myslíme, že teda většina Slováků má jinačí názor, alespoň co, jak to vidíme tedy my. Jinak, co se týká soužití těchto národů, jsme jednoznačně pro zemské zřízení, jednotná Československá republika, jedna vláda, jeden prezident, samozřejmě malá vláda, ne takových těch 60 ministrů, co máme dneska, a spolkové uspořádání, tedy Československa, čili Čechy, Morava, Slezsko nebo Moravskoslezská, Slovensko, časem přibereme Podkarpatskou Rus, což si myslíme, že takovéto uspořádání jednotné Československé republiky by vyhovovalo všem národům, v ním obsaženým všem těm státoprávním nebo těm celkům. Řekl jste právě, že se nemáte, jak to nemůžete říkat, s čím skrývat. Přitom, pokud vím, tak v poslední době byly vlastně dvě obdobné akce zasedání ze středního výboru KSČM a z republikánů, kteří nepustili na svá zasedání novináře. Můžete říct to? No tak, že rádi byste to přirovnali ke KSČM.
nemáme s komunistickou stranou nic společného. Co se týká novinářů, uvědomte si, to je obdobné jako tady. Novináři by tam seděli celý den, něco z ekonomického programu, něco z politického, a nakonec by se mě televize zeptala, jak to, že se tam nedostal nějaký Y ze zlámané lhoty. Tady jde totiž o to, že většinou, bohužel, jsme měli ty špatné zkušenosti, že novináři si zvolí ne to, co my chceme, nemluví o našem politickém programu, o našem ekonomickém programu, ale vytáhnou si jenom takovouto nějakou nepodstatnou záležitost. Takže úplně zkreslují dojem, který se ve veřejnosti o naší práci nebo o našich výsledcích vytváří. Bohužel je to naše zkušenost. Z toho jsme usuzovali, když jsme tedy nezvali novináře na sjezdová jednání, protože si myslíme, že proto, aby nás mohli pomlouvat celkem seženou všude venku, kdekoliv materiálu dost, že je zbytečné, aby tam trávili s námi celou tu dobu. Bohužel takto to je, takto jsou naše zkušenosti. Řekněte mi, která jiná strana je tolik napadána. Dokonce ani komunistická strana, která zavinila tady devastaci Československé republiky, není tolik napadána, tolik osočována jako právě republikáni. Ty jsou neustále na tapetě, ale je vyloženě vidět, že se vaří z vody, tak se vždycky vytáhne takovýto nějaký, jaksi, takováto nějaká věc. Nemáme skutečně tady o to nemáme zájem. Děkuji, prosím, další dotaz. Konkurovaný novinář, pokud se vám podaří prosadit volby podle vašeho programu, s jakým konkrétním pozitivním programem do nich půjdete, zejména ve vztahu k ekonomické reformě, jestli tedy máte vlastní koncepci proti tedy Klausovské, nebo jestli chcete to, čím konkrétně chcete do těch voleb být a na co získat voliče? S vlastním volebním programem, který máme vlastně, který budou dopracovat komise, ale ten nástin je v tom prvním programovém dodatku, který zdůrazňuje postup ekonomické reformy, ovšem logických na souvislostech tak, aby to byl přínos pro Československou republiku, ne aby to byla devastace Československé republiky, jinak odkazují na kompletní znění našeho programu, které vyjde v týdeníku Republika, což by taky nebylo špatné se zmínit, že republikáni si vydávají týdeník Republika, protože my nemáme problémy s prodejem, my máme problémy pouze s distribucí po Československé republice, protože PNS jako monopolní dodavatel nám to tedy sabote, takže na tady to chceme tedy získávat voliče, my už je získáváme nyní vlastně, že ano, protože my vlastně v současné době jsme na vzestupu a možná, že se najde ještě nějaká politická strana, která je schopna každý večer plnit největší sály v těch daných městech lidmi, kteří vyloženě fandí a sympatizují s programem té které politické strany. To se republikánům jednoznačně tedy daří. Doktore, za prvé, jestli dovolíte, vy jste dál za mne, ale takhle se třeba čistila politická scéna ve Francii nebo v Itálii, v Itálii, ale to je nakonec věc názoru. Takže bych se zeptal, kdybyste, říkáte tedy, že už to bylo dost dobrá, kdybyste se stali vládní stranou, spolu odpovědnou za tento stát, co byste konkrétně dělali, abyste se případného součtu, který vám veřejnost učiní, také třeba za ten rok nemuseli obávat? Co byste dělali kromě toho, že byste vymedli chlévy, abych tak řekl? Tak. Co se týká, já bych to neobvinoval republikány hned z toho, že budou vládní stranou, nebo hned z toho, že budeme mít podstatnou... Žijeme se do toho, no, totiž, jo, ano. Hypoteticky. No hypoteticky, no tak hypoteticky bych to tedy neviděl, my jsme dost realisté, takže to vidíme tedy tak, jak konec konců podle ohlasu na post celého území tedy Československé republiky. Tam se mě... Procent, tak byste byli vládní. Tak bychom pravděpodobně se podíleli na sestavení vlády. Takže bychom tam samozřejmě náš požadavek by byl takový, že bychom rádi zaujali rezorty, které jsou podle současného vedení státu nedůležité. To je obrana, vnitro a podobně. Alespoň podle toho, jak je složení poradců na Pražském hradě, že, tak z toho můžeme usuzovat na to, že je daleko důležitější tělovýchova, kultura, výtvarné umění a podobně, než právě tyto rezorty. Čili bychom si se ucházeli o tyto takzvaně nevýznamné, v současné době nevýznamné rezorty, zatímco takové ty důležité rezorty, jako výtvarné umění, tělovýchova a tak dále, bychom přenechali samozřejmě těm našim koaličním partnerům. Za další,
prosazovali bychom ekonomickou reformu, ano, ale v těch logických posloupnostech, tak, aby to byla ekonomická reforma a aby prospěla Československé republice a našim občanům, ne aby to byla likvidace národního hospodářství, likvidace Československé republiky, rozprodej národního majetku. Okamžitě bychom prosazovali zavést zemské zřízení, protože to je záležitost, kterou lze celkem snadno zavést, a přitom je to věc, která vyvolává doteďka problémy. Prosím vás zase, aby tam nebylo jediné, tady si já povídám půl hodiny, načež tam bude jediná věta, rozhodně by republikáni nezačali převlékáním hradní stráže. To bychom sice nezačali, ale úplně to tam být nemusí. Že? Ne proto, že bych se bál kritizovat hrad nebo prezidenta a podobně, to nás snad už nějaký znáte, víte, že se ničeho nebojíme, ale nejde nám právě o to, že to je jediný bod programu republikánů, nepřevlékat hradní stráže. No teď se účastní nepernete. Poprosil bych o poslední. Roman Valo, Československá tisková kancelář. Zeptal bych se, jak konkrétně, jakým způsobem chcete donutit tu vládní vrstvu, která nikdy nevidí nutnost parlamentních voleb, k tomu, aby ty parlamentní volby byly? Tak je samozřejmé, že na této cestě budeme mít několik překážek. Tak především je to většina poslanců zákonodárných sborů v současné době, protože ti při jejich prebendách nebudou ochotni se dobrovolně pustit. To je jedna značná. Další překážkou k tomu může být hrad a celá ta hradní skupina, která si požádala teď o rozšíření pravomoci a další záležitosti. Přitom my jako republikáni nejsme proti silnému prezidentovi. Ovšem v případě, že bude volen přímo, čili všemi, tedy voliči, ne, že bude volen nějakou skupinkou lidí, se kterými se dá manipulovat. Sami si vzpomeňte na první volbu prezidenta, jak vypadalo složení federálního shromáždění, přesto když se na ně namířili televizní kamery a trochu se jim pohrozilo, tak to bylo jednomyslné. Že? Čili u takovéto skupinky lidí nemáme záruku toho, že skutečně volí dobře. Takže silný prezident, ano, ale jedině v tom případě, že bude volen tedy přímo všemi voliči. To jsou překážky na této cestě, kdo nám v tom může pomoci. Rozumní poslanci parlamentních stran, většina mimo parlamentních stran a akce, na které my si troufáme. Uvědomte si, když srovnáte 17. listopad 90, tak my jsme z jednou málo z politických stran, která dokáže skutečně svolat a vyvolat pořádnou tedy demonstraci. Nehledě k tomu, že my budeme mít pro ty demonstrace, pro tyto všechny akce, ať už to jsou stávky, demonstrace, občanská neposlušnost a podobně, kterými chceme tedy vlnou těchto akcí donutit současné vedení k odstoupení a vypsání nových parlamentních voleb. Nehledě k tomu, že není to jenom, prosím vás, naše zásluha nebo naše umění republikán. Uvědomte si, že současná vládnoucí garnitura k tomu také nahrává. Liberalizace cen, podle našeho názoru, to nebyla žádná liberalizace cen, to byl jenom jiný název pro obyčejné zdražování, protože liberalizace cen může nastoupit teprve tehdy, když jsou vytvořeny atributy trhu. To se tady neprovádí, naopak mzdy jsou zmraženy. Na tak nízkou mez, aby to skutečně stačilo, za socialismu to bylo na přežití, teď už to pomalu na to přežití ani nebude. Pokud bude nezaměstnanost stoupat tak, jak stoupá, v současné době, kdy je teď nějak 120 tisíc, tak můžeme mít do dubna, do května skutečně toho půl milionu nezaměstnaných, který předpovídali republikán. Uvědomte si, když se vrátíte k našemu programu sustavujícího sjezdu v únoru 90, tak zjistíte, že v době, kdy vláda předpovídala 1 až 2%, tak my jsme v té době říkali 5 až 7%. Takže se splní náš předpoklad, no a bude nás potom, já nevím, půl milionu nebo 750 tisíc, lidí, kteří nebudeme mít konec konců nic pořádného jinak. Na práci doma bychom se nudili a podobně, takže není důvod, abychom se na těchto demonstracích nescházeli každý den, tedy všední den, v 10 hodin dopoledne. A budeme mít za sebou dostatek lidí, kteří, uvědomte si, že to, co vzniká, vytváří sdělovací prostředky, to je taková chiméra, že republikáni jsou neoblíbení, že nikdo nezná. My to vidíme každý večer na těch mítincích. My provádíme zcela tvrdou, nekompromisní kampaň. Tam vidíme, kolik lidí zná republikány, vidíme, kolik lidí si přečetlo ten náš program Rok starý a vidíme, kolik lidí nám dává za pravdu. Tito lidé budou tvořit naše stoupence, tito lidé za námi půjdou
a s jejich pomocí, to bych to byl vše. Konec konců celou dobu se tady zdůrazňuje, nebo zdůrazňoval, vždycky se zdůrazňovalo, že zdrojem moci je lid. Že lidé, konec konců, nebo občané, by měli prostřednictvím voleb a podobně vyjádřit svoji vůli a zprostředkovaně prostřednictvím nějakých volených zástupců si vládnout přeci. Na tom je založená demokracie. Takže jestliže se tito lidé rozhodnou, že nejsou spokojeni s těmi, co vládnou, tak žádné dvouleté nebo já nevím, jaké čtyřleté termíny, ale nastolíme to, nebo budeme usilovat o to, aby se povedlo to, co máme v programu, to je mimořádné parlamentní volby, a doufáme, že nám v tom voliči občané tedy nespokojení pomohou. To znamená, očekáváte lidové řednutí? Jednoznačně, ono to teď to je trochu zabrzděno taky tím, že jsme konec konců jenom lidé, že vezme a chumelí. Ovšem s tím, jak začne trochu teplejší počasí, tak jednoznačně. Jenom poslední otázka byla, ale abyste mi to dopověděl pro rozhlas, teda Kraus. Domníváte se, že tohle je ta demokratická cesta k volbám, pane doktore? Podívejte, ano, jednoznačně projevit vůli voličů. Ti jsou přeci směrodatní, ne ti, kdo jsou u moci a kdo mají jakýsi dvouletý termín, ale vůle voličů, nespokojenost voličů, nehledě k tomu, že tady není nespokojenost jenom po té ekonomické stránce. Uvědomte si, že ta politická síla, která se dostala k moci v Československu, vylákala hlasy voličů nebo získala tu důvěru voličů podvodem. Uvědomte si, že oni šli do voleb s heslem my jsme pro všechny, hnutí odleva doprava a podobně. Co tady z tohohle toho dneska zbylo ještě? Čili ztratili